Krásný dobrý večer, dámy a pánové. Vítejte na Muay Thai Profily ze 11. Je skvělé vidět, že hala pro v podstatě se stoly nějakých 1500 diváků se pořád Banské Bystrici zaplňuje. Je také skvělé pro mě, že tady jsem dnes vůbec poprvé. Mé jméno je Ondřej Novotný a budu vás provázet dnešním večerem. Doufám, že se ho společně pořádně užijeme. Ještě jednou hezký večer. Co nás dnes čeká? Je to celkově 13 zápasů eliminace tajských bojovníků a samozřejmě z těch 13 zápasů se v 11 z nich představí slovenští rodáci a přímo 4 z Bratislavy. V tom předposledním nastoupí vaše snad největší domácí hvězda Vladimír Moravčík. A v tom posledním zápase se pak představí dva borci, kteří svedou titulový zápas o organizace VPNF a jedním z nich bude Vladimír Konský. Máme tedy před sebou tedy skvělou startovku a pojďme se podívat na všech v podstatě 26 nebo 24 borců, protože ten jeden zápas bude navíc, ten bude finálový, kteří se dnes večer představí jako první, přichází do Červeného rohu representing Slovakia za Slovensko Michal Rabčan. Jeho soupeřem bude representing Bělorusko, Pavel Jakimov. V druhém zápase dnešního večera representing Slovakia, Slovensko, Boris Kušpal. Jeho soupeřem bude v rohu modrém representing Slovakia, Slovensko, Daniel Hromek. První semifinála východoevropské eliminace v Thai Fightu Introducing Thai Fighter, representing Slovakia, Juraj Vozár. Jeho soupeřem bude v rohu modrém, Introducing Thai Fighter, representing Slovenia, Slovinsko, Samo Petě. Druhé semifinále a jako první přijde do Červeného rohu Introducing Thai Fighter representing Serbia, Srbsko, Goran Aleksić. Jeho soupeřem bude v rohu modrém Introducing Thai Fighter representing Latvia, Valerijs Podojanis. Pátý zápas celého večera a v červeném rohu representing Slovakia Slovensko Peter Lamper.
Jeho soupeř v rohu modrém, representing Belarus, Bělorusko, Denis Rajko. Šestý zápas a první zápas, takzvané main card, tedy hlavních zápasů celého večera. Reprezentant Slovákia, Červený roh, Slovensko, Jan Mazur. Jeho soupeřem nadmíru těžkým v rohu modrém, representing Czech Republic, Česká republika, Jakub Gazdík. V sedmém zápase se představí vítězové obou semifinálových zápasů a tak pojďme rovnou na osmé utkání a v něm representing Slovákia, Slovensko, Marcel Jager. Jeho soupeř v modrém rohu, representing Italy, Itálie, Alan Saita. Devátý zápas, representing Slovakia, Vladimír Idrány. Jeho soupeř v rohu modrém, representing Belarus, Bělorusko, Stanislav Zaněvský. Desátý zápas celého večera, representing Slovákia, Slovensko, Lukáš Horák. Jeho soupeř v rohu modrém, representing Rumunia, Rumunsko, Razvan Gita. Jedenáctý zápas celého večera, representing Slovákia, Slovensko, Michal Tomko. A v tomto prvním slovensko-tajském měřením sil bude jeho soupeřem v modrém rohu, representing Thailand, Tajsko, Vihat Ratchanon. Dvanáctý zápas, representing Slovákia a Slovensko, Vladimír Moravčík. Tajským soupeřem v rohu modrém bude representing Thailand Dieselek.
poslední zápas celého večera a taky jediný titulový zápas reprezenting Slovakia, Slovensko, Vladimír Konský. Soupeřem bude v rohu modrém a o titul bojujícím reprezentant Thailand, Thajsko, Lamesarn Sorochchitai. Dámy a pánové, toto je vašich 24 gladiátorů, kteří se tady dnes večer v Novodobé aréně budou prát o slávu a o váš potlesk. Ještě jednou obrovský aplaus pro ně. Suverena 1-6.